Takže čus lidi, vítám vás u mého dalšího videa ze hry Roblox. No a dneska si zahrajeme katastrofické ostrovy. No nic lidi, já si myslím, že jdeme na to. Tak jo. Už jsme tady, co bude. Možná doufám, že nebude teďka hned na začátek tornádo. Já radši poběžím nahoru. Ne, radši poběžím. No tak to asi bude nějaká tsunami. Nejspíš, bo všichni, bo je tu věž. Takže opatrně, až nespadneme hlavně. Tak. Už jenom běžíme, dost ležíme. Tak jo. Už tam budeme, wow, mám se spadl. Ne. Pojď, několika. No. Ano, měl jsem pravdu, bude tsunami, lidi. Lidi, bude tsunami, pre. Tsunami, tam to píše. No. Takže bude tsunami normálně, lidi. Tak tam ti lidi dole to asi nepřežijou. Bo tsunami je velká, že jo. A i my možná to ani nepřežijeme. Ne, lidi. Ne, já mám tak málo životu, když jsem spadl. Co? Cože? Hej, co? Ne. To jako už je všechno? Aha. Tak my jsme asi první tsunamku přežili. Teď se máme málo životu, bo jsme spali, ale tam už lidi čekají na další hru. To asi byli ti, co stali na těch nejmenších. Asi oni neumí číst, chudáci. On má jednu nohu. Chudák, on nemá. On má net půlku jedné nohy a nemá druhou nohu a vypadá nějak strašidelně. Co to má za výraz? Na půlku, smívá se na půlku. Ty. No nic. Hele, raz, dva, tři, čtyři, pět, šest. My jsme šestí. My jsme byli šestí lidi. A šest je neposlední, no, takže jsme byli teoreticky. Kdyby jsme byli sedmí, tak by už jsme tam nebyli ukázaní. Je, budeme ve škole. Tak jo. Bo tam bylo napsané school, takže škola, anglicky. Jsem zvědavý, co bude. Ty jo. Ne, já si myslím, že bude tornádo, když to takhle zní. Jo, možná. Co tam dělá? Tak radši se jdeme schovat tady. Radši budeme dole. A nebo bude zemětřesení? Já nevím. Tak budou blesky. Oni jsou blesky. Jo, to je nějaká bouře, tak se budeme přidržovat dole. Nevím, tady to. Já mám strašně hodně lety. Je to hitlo? Ne, já jsem měl z toho. Mnoho. No a tady to docela drží. A já mám, jestli mi něco hitne. Něco bouře. Nebo něco do mě střelí. Já jsem mám. Normálně, wow. Jo. Hej, ale tady to drží. Tady. Tady.
jsme devátí. My jsme devátí lidi. My jsme až devátí. To není možná, když jsme byli dobří. Ty jo. Hej, zase budeme v té škole. Nebo? Jo, zase jsme v té škole. Nebo je to stejná škola, ne? Jo. Že nechci, já nechci, aby to bylo to, nebo v téhle té škole se dělo a i to nada. Ta holka je nějak velká, ne? Tam tam myslím, a i tenhle ten kluk, ne? Jo, a i ten robot. Počkat, toho robota od někud znám. Co bude? Co bude? Tsunami. To si dělají srandu, ona bude tsunami. Jde se baba maskovat, rychle, rychle, rychle. Rychle nahoru. Bude tsunami. A jak se dostanu úplně na... Na. Kdo se schovat, Ona bude fakt tsunami, jo? Já nevím. Já jsem to přežil. Já jsem se sotva podíval do dálky a on, já jsem to přežil. Ono mě to vůbec nehytlo. Ono mě to vůbec nehytlo, ta tsunámka. Jo, zase jsem přežil, zase jsem přežil. No. Přežil jsem. Kamo, co to je? Jo, to je. Yes, přežil jsem. No nic lidi, já si myslím, že pro dnešek to by to bylo všechno, pokud vám tohleto kratší video líbilo, tak určitě nezapomeňte nechat like a odběr a nezapomeňte kliknout na tlačítko zvonečku a se s váma loučím a další video. Čus. Jo, a byli jsme pátí.